žádný věc. Tak k tomuhle jedině spadte sem, aby si potýkali, jo. Dobré, jak už domů, aby ukázali zvítal, aby nesmířili vyvítal. A to musíš mít ochranný oblek, aby si tak hrozně nesmrdil. Nebo na šestka. Tam lili Apple místo vody, ale. Centrum, protože nejsou dotažený podvíky. Žádná centrum. Thank you.
Jsme mokrý.